Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je vám již známý odborník na energetiku, pan inženýr Vladimír Štěpán. Pane Štěpáne, vítejte, přeji vám dobrý večer a jsem velmi rád, že si opět budeme povídat na vlnách Svobodného rádia. Děkuji mnohokrát a doufám, že se nám to dnes opět vydaří i s vašimi posluchači, tak jak to bývá. Já taky věřím a jsem o tom přesvědčen. A teď na začátek byste mohl říct novinky, které jste se dozvěděl a co je nového, takový ten přehled, po který bychom si potom mohli trošičku povídat. No já si myslím, že to je dobrá myšlenka, že bychom, protože ten pořad je poměrně dlouhý až 2 hodiny, že jo, tak na začátku uvedli takový, bych řekl, ty hlavní body, které považujeme za naprosto zásadní a jenom takové krátké shrnutí a potom v průběhu té další diskuze, že bychom je rozvedli. Tak jestli můžu, tak to první, to je naprosto zásadní podle mě, jsou volby prezidenta neplatné, protože došlo k manipulaci při sčítání hlasů, což je velmi pravděpodobné. A ty důvody jsou celkem jasné. Ministerstvo vnitra zanedbalo svoji povinnost, vybralo bez výběrového řízení americkou firmu Hewlett Packard, nezná vlastníky v daňových rájích. Neoprávněně se manipuluje s našimi daty, GDPR je porušené a co je naprosto zásadní, v tom prvním kole, kdy byli vyřazováni kandidáti, tak kandidáti Aspenu pro vládního, to znamená té americké politické školy, tak ty všichni měli chybovost 0,3, zatímco ti nevládní, tak ty měli chybovost 30% a byli vyřazeni ze hry. Takže jenom toto už si myslím, že je dostatečný důkaz. Tak to je první věc, prezidentské volby. Druhá věc, teda v té oblasti energetiky, slyšíme už více než rok, za vše může Putin. A pro mě je překvapivé, že lidé tomu věří. Tak jako já bych se zeptal, jestli by mi někdo mohl třeba i z těch vládních energetiků, ekonomů vysvětlit, to celé opakujou i lidé, že jak nám ceny elektřiny ovlivnil Putin, když elektřinu vyrábíme pouze z domácích zdrojů, našeho uhlí a našeho jádra. A ta elektřina vyrobená z plynu je u nás zanedbatelná a navíc se ještě vyváží, když to potřebují Němci, jinak se nevyrábí a to se ztrátou. Takže to je ta téma energetika je druhá věc a k tomu ještě máme zastropované ceny energií nejvýše v celé Evropě, platí od 1. ledna 2023 a co je úplně zásadní, vláda odmítá, aby obchodníci nabízeli dodavatelům ceny nižší než tyto vysoké zastropované. Takže to je téma číslo 2. Téma číslo 3, to vyplývá z těch dvou. Když máte špatně řízenou politiku a když máte špatně řízenou energetiku, tak samozřejmě vývoj ekonomiky ti musí být vážně postižen a to se stalo. Máme nejhůře řízenou ekonomiku na celém světě. Jestli pak to ví, to, co opakují všechny ty vládní fráze, tak jak říká premiér Fiala, v roce 22 jsem vás vyvedl z krize a v roce 23 provedu potřebné reformy. Tak to v roce 2 vyvezl z krize znamená, že máme nejhůře řízenou ekonomiku a že jsme díky extrémně vysoké inflaci jenom na úsporách přišli o stovky miliard korun. Jo? A ta reforma, no to je zvýšení daní, až se zvolí prezident, tak se v klidu zvýší daně a protože právě to tempo zadlužování našeho státu je nejvyšší v Evropě a teď bylo publikováno, že ve třetím čtvrtletí minulého roku jsme byli jediný stát v Evropské unii, jediný stát, který zvýšil zadlužení. Jo, tak to je další téma, jak je toto možný. A potom na to navazuje ten blok číslo 4, který bychom měli probrat, že tedy jak je to možné, že se vládě daří takové obrovské množství dezinformací, bych řekl, naléti do hlav našich občanů, jako svádí se to na pražáky,
svádí se to jako na bohaté, že nejsou sociální. No, je to asi širší problém, není to až tak jednoznačné, ale zcela jednoznačně je pravda, že, a říkal to i profesor Staněk, 50% lidí v tomto státě je strašně spokojených, protože může opakovat ty fráze z České televize a Seznamu a Fórum 24 a z takovýchhle mediálních žump, které tedy jsou skutečně ze značné části sporné nebo i nepravdivé. A oni to opakují a oni nemusí přemýšlet, je to pro ně pohodlné, znají to už ze socialismu. Jedna strana, jedna idea. A kdo to neopakuje, je špatný a musí být potrestán. Takže když bych to takto bral, tak bohužel musíme udělat ten závěr, že lidé v České republice si za ten současný stav můžou sami, protože oni mají dostatek, vy třeba váš rozhlas, vaše rádio, ale i jiná nezávislá média a tak. Oni mají dost informací, kdyby chtěli. Ale oni se s nima neseznámí a nebo dokonce, říká, já si to nepřečtu, protože jsou to dezinformátoři a nezajímá je, co tam je. No tak to jsme jediný stát, který takhle špatně na tom je a tak špatně dopadne. Ta naše ekonomika samozřejmě bude klesat nejrychleji v Evropské unii. To je celkem jasné, v takovém prostředí to tak musí dopadnout. Jo. Takže to bychom si měli také probrat. No a potom právě to, co zase na to navazuje, že co pociťujeme všichni, máme nejtvrdší cenzuru v Evropské unii, to vede vlastně ke škodám podle mě ve stovkách miliard korun za rok, protože když chybí taková ta kritická diskuze, když se netříbí názory, když se jenom diskutuje, jo, to prostě vláda jedné strany v prakticky. Máme odposlechy, máme zákaz vystupování v médiích prakticky. Tam, kde já jsem běžně chodil do televizí, dneska jsem nevítaná osoba, jenom proto, že říkám, co si myslím. A co je teda pro mě úplně šokující, že naši umělci přední téměř jednotně opakují, co vláda chce a skandují ať žije Pavel a já si myslím, že už to brzy bude disident. Ještě 2 dny a média už to budou opakovat. On za nic nemohl vlastně. Jo, tak to je prostě asi takhle. To znamená, že jsme se dostali do situace, na které mnozí říkají, to je horší než za socialismus. To je totalita, jsme v totalitě. Jo, takže to je další tohle téma a je těch, to znamená, to je, dneska by to bylo takových nějakých, podle mě, návrhu takových 5 oblastí, které bychom si mohli probrat podrobněji. Začneme hned teda tou energetikou, co vám je nejbližší. Já jsem se, pane Štěpáne, dočetl na Seznam zprávách, že někteří dodavatelé elektrické energie dodávají za nižší ceny přes zákaz vlády, dodávají za nižší ceny energii lidem, než je ta zastropovaná nejvyšší cena. Jak je to teda možný? Jsou ti podniky, kteří to nedělají, které to nedělají, tak jsou tak hamtaví, aby co nejvíc vydělali? A jak to tedy vlastně, že já jsem se dočetl, že už 2 ti distributoři prodávají elektriku za nižší ceny, než je ta doporučená. No, ono už je dokonce jich je víc, podle mě už jich je minimálně 5, možná i více, protože ta situace je neudržitelná. Já myslím, že ani ta vláda je nebude postihovat, protože proti tomuto rozhodnutí vlády, že od 1. ledna 2023 tady máte ty ceny, které my jsme vám stanovili, níž to nejde, takže žádný obchodník to nebude nabízet níže. Jenomže na burzách klesly ty ceny elektřiny, plynu o třetinu nebo i více. A to, co vlastně říká vláda, no tak ať si to ten obchodník koupí za tuhle tu nižší cenu, ale těm odběratelům to musí prodávat jenom za tu naší vysokou. No, co tohle je za podporu jako obchodníkům? No a samozřejmě takový ti slušnější obchodníci, tak ty hledají nějaké nástroje, jak to udělat. No, musíme si říct nejdřív, že to je, se to týká tohle vládní nařízení pouze těch odběratelů, kteří mají smlouvy od 1. ledna 2023.
To znamená, kterým skončily ty kontrakty na dobu určitou 31.12.22. Jo? Tam ti, kteří mají starší smlouvy, tak tam to může pokračovat. Ale ti, kteří uzavírají smlouvy od toho 1.1.23 znovu, těch se to týká. No a ti dodavatelé mají různé možnosti. Někteří to dělají tak, což si myslím, jakože je v pořádku, že oni prostě používají ty zastropované ceny v době, když řeknu, u elektřiny je to třeba tak 6 korun známých, v době, kdy je cena na burze 10 korun, no tak dostanete 6 korun. No a v době, kdy tedy je ta cena na burze nižší než 6 korun, což je teď, třeba 3 koruny, tak oni vám dodají tu elektřinu za tu nižší cenu. Jo? Takže respektujou ty stropy nějakým způsobem, jo? Ale takovouhle bych řekl nějakou obchodní formou, a tohle je přesně důkaz toho, že vláda by neměla nakupovat energie, to je tragédie. Oni říkají, ti politici, my to budeme nakupovat jenom my, jenom stát, a už chtějí uzákonit společně s Evropskou unií, že jenom stát bude nakupovat ty energie z důvodu bezpečnosti a nevím co. No tady na tomhle příkladě je vidět, k jakým důsledkům to vede. Jo. To znamená, my zase budeme jenom jediný stát, kde se to nebude, jako bych řekl, masově promítat do těch smluv. Zase jenom u nás. To nehledě na to, že už ty naše zastropované ceny jsou třeba třikrát, čtyřikrát vyšší než na Slovensku. Jo. Takže tohle je druhý způsob. Třeba je, že oni máte za tu vlastní dodávku, komodita, plyn nebo ta silová, prostě za dodávku té energie cenu, a pak tam máte nějaký stálý plat jako dlouhou složku. Tak oni sundají ten stálý plat. Platili jste třeba 200 korun měsíčně, tak oni vám to sundají na 80 korun. Jo, jestli rozumíte. Jo? To znamená, oni dodržují to zastropování, těch 5-6 korun za tu silovku, ale v té další složce ceny si s tím pohrajou a tam využijou ten prostor, že si to můžou dát, jak chtějí. Jo? Jasně, takže oni dodržejí i zákon, teda to nařízení vlády. No, tak dodržejí to jednoznačně, takže je vidět, že teď už jako toto dělají třeba menší obchodníci a teď už se přidávají i větší, jakože Innogy, E.ON a podobně, protože vidí, že to je neudržitelný. Ty malí by jim sebrali spoustu zákazníků. Jo? A ono to je, že podle zákona, teda si myslím, že to tak je, že to asi schváleno bylo, že ty nízké ceny dostanete tehdy, když jako máte spotovanou cenu ve smlouvě. Od 1.1.23 máte tu spotovou, to znamená cenu, která se vám pohybuje podle toho, jaký jsou ceny na burze. Tak teď je nízká, může se stát, za týden bude zima a podobně, že bude také zase se navýší a je to taková hra, jako byla Bohemia Energy, ale to by nemělo být až tak dramatické, a tam v tom zákoně právě, když máte spotové ceny, že můžete za měsíc odejít z toho. Jo? Takže to by byla nějaká taková ochrana. No. Takže já myslím, že jako ty obchodníci, kteří nebudou chtít ztrácet klienty, takže budou se muset přizpůsobit a budou muset dávat nižší ceny. No. Protože zejména pokud by to počasí trvalo delší dobu, myslím si, to je, proč jsou nižší ceny na burze, to není žádná zásluha vlády, prostě je napůl zlikvidovaný průmysl, propouští, snižuje výrobu, klesá, tak jak je v novinách, export, jo, klesá prudce domácí poptávka, lidé přestávají kupovat, no a tím pádem samozřejmě klesne potom ta nákupní cena, firmy teda ušetří na energii, plynu se má ušetřit letos o 20-30% víc, procentní úspora proti loňskému roku, což samozřejmě u těch firm zase znamená, že jako mají ty nižší náklady a tím pádem jim to jako ekonomicky může docela výrazně pomoci, a jestli samozřejmě ještě najdou nějaké obchodníky, kteří se přizpůsobí, tak jako by to mělo být dobré. No. Pak je tady ještě další, to je pro ty fotovoltaikáře, kteří mají, bych řekl, dokonce výrazně sníženou cenu, ale tam jsou podmínky toho, že odeberete od nich tu fotovoltaiku a budete jim prodávat elektřinu a za to budete mít třeba
bych řekl, až čtvrtinovou cenu, než je na burze. Jo? Ale tam jsou potom ty další triky, které vlastně vám to zase zvyšují, tu cenu. Ale je to taky, jako já nejsem proti, ať se to každý zváží, jako jestli ano, ne, že prostě, když tu fotovoltaiku někdo má od nich a má ty přebytky, tak to musí dodávat tomu dodavateli, který mu zlevnil tu elektřinu. Jo? A tak je tady určité právo volby, tak to je další takový způsob. Takže je jich víc těch, jak bych řekl, metod a stále více obchodníků a bude to asi narůstat, kteří to budou poskytovat, ale teď hlásí nějaký arktický vír. Jsem slyšel, že zase za týden už, nebo ještě koncem tohohle týdne už bude minus 7 stupňů a uvidíme, co to přinese dále. A v tu chvíli samozřejmě, jak toto počasí přijde, tak ceny na burze vyrazí nahoru. No. Ale nemělo by to být už tak dramatické, jako to bylo, protože ta mírná zima vlastně do konce ledna, prosinec mírnej, leden mírnej, tak jako by měl nějakým způsobem už rozmělnit ten dramatický cenový nárůst. Pokud se nevrází opravdu, že jako v únoru začne teprve zima, což taky někteří tvrdí, jenom se to posunulo a mrznout bude celý únor, březen a uvidíme, co duben. No, ano, já takže se to bojím. Pak bylo hodně špatné. Já se to taky bojím. Už to tady taky bylo takováhle zima, že v zimě, kdy mělo mrznout, nemrzlo a potom to mrzlo dlouho, dlouho do března až do začátku dubna. Ale ještě poslední otázku k tomuto tématu. Pane Štěpáne, já jsem se dočetl, že naše vláda samozřejmě odmítá naprosto všechno z Ruské federace, včetně palivových tyčí do našich jaderných elektráren. Naposledy bylo že jsem přilítlo letadlo někdy na podzim v říjnu, listopadu, jak si něco zaslechl, ale taky jsem se dočetl, protože nejsem odborník, že naši zkoušeli už před časem ty tyče kupovat od Westinghouse a museli toho, od toho odstoupit, protože se nějak rozpadali a vůbec to nefungovalo, tak jak to bude s jadernými elektrárnami, když nebudeme dostávat ty palivové články z Ruské federace a tam ty americký nám nesedějí? No, tam je otázka, jestli se to neposunulo dále. Já si myslím, že ČES v tomto je opatrný, že právě v této oblasti ČES jako firma preferoval právě ty dodávky z Ruska, a protože ty zkušenosti skutečně takové s Westinghousem má, a doufejme tedy, že to nebude jako u toho LNG. Nekupujete ruský plyn, my obchodníci ze západu, z Číny, z USA koupíme ruský plyn za vás, LNG, a prodáváme vám ho za 3x, 4x vyšší cenu, takže tohle nebude podobné. Koupíme ruské palivo, hezky ho nabarvíme politicky a dostanete ho za tu západní cenu. Tak doufujeme, že to tak nebude. No. Protože pokud došlo, to asi k tomu bude v novinách ještě diskuze, nakolik teda ten Westinghouse, který skutečně už byl několikrát před krachem a jakože by v této oblasti měl nějaké velké úspěchy, tak to jsem neslyšel. Ale samozřejmě na to budou specialisté, kteří toto budou v tom dalším období rozebírat. Další to téma, vy jste říkal v posledním pořadu, co jsme spolu měli, že právníci chystají právě žalobu na ministerstvo vnitra pro nedodržení zákona o těch volbách. Jak to vypadá? Byla ta žaloba podaná nebo jak se to vyvíjí dál? Těch žalob bylo podáno několik a těch důvodů tam je taky několik a bylo to podáno na ministerstvo vnitra, přímo na ministra Rakušana, a ty důvody, jak už jsem v úvodu říkal, jsou naprosto jednoznačné a jako nesporné. Prostě některé jsou prokazatelné, číselné, některé jsou takové do očí bijící, jako jo. Když bych řekl takové ty čitelné, to, co jsem říkal, že někdo vybral firmu Hewlett Packard, která už v roce 2012 dostala od vnitra bez výběrového řízení tuto zakázku sčítání hlasů a za to dostala pokutu milion a byly vláčeny tiskem ze všech stran,
Tak tentokrát nikde ani slovo. A to nám svědčí o vývoji demokracie. Že jsme v totalitě. Už to nikdo nerozporuje, nikdo nekomentuje. Jo, a dělá se, když i ta žaloba byla podaná, tak nikde ani zmínka. Tak vím, že ti organizátoři oslovili pana Babiše, protože tady je dost pravděpodobný výsledek, že jestliže ty volby, jak se říká, je to slyšet i z Ameriky, z rozhlasových stanic, jsem to taky viděl i několikrát z tisku, že oni dokážou ovlivnit výsledek těch voleb a že už Stalin říkal, není důležité, kdo volí, ale kdo sčítá hlasy. A tady to nová technika, ta to dokáže perfektně a oni sami, ti lidé z USA tvrdí, my manipulujeme volby po celém světě. Takže v tuto chvíli, když čtete všude, všichni jsme pro Pavla a demonstruje se na náměstích, plné náměstí. Ale když se podíváte na to náměstí, když jsem to viděl, tak tam nebyla jediná česká vlajka. Tak koho tam nahnali? Kdo tam byl? Jako když se podíváte na pana Vrábela, který dělal demonstraci teď někdy, tak spousta českých vlajek. Když se podíváte na demonstraci pro pana Pavla, Ústí nebo Děčín nebo já nevím kde, tam nebyla jediná česká vlajka, ale NATO, Evropské unie. No tak kdo to tam přišel podporovat toho? Je to kandidát na českého prezidenta? Je vůbec tam někde v tom názvu, že to je volba prezidenta ČR? A nebo je to jenom volba prezidenta? Jo, to jsou takové věci podivné a ten výsledek potom je, že tam se v tom prvním kole, kdy se vyřazovali kandidáti s neplatnými hlasy, tak se to dělá tak, že těch archivů s podpisy je strašně moc. A ten, kdo to na konci posuzuje, tak si u paní Nerudové, pana Vavla, vybere nějaké archy a když se mu ten arch líbí, že tam je to věrohodné, no tak to prohlásí, že takové archy jsou všechny, pak je chybovost 0,3. A když se mu ten kandidát nelíbí, protože není z amerického Aspenu, tak zkrátka najdou list, kde jsou podivné podpisy, což je normální, že lidé si dělají i legraci. A tam je potom chybovost 30%, takže potom řada těch kandidátů jako byla vyřazená, pan Janeček, Březina 30%, jo. A to je celkem tady, to je úplně jasný, kdo nebyl z Aspenu, tak měl chybovost 30% a ti, kteří byli v Aspenu, ty tam všichni byli a jako platnost hlasů pro ně, ta byla neuvěřitelně vysoká, až taková, že právě Inžírka Vitásková napsala, to není možné. To je absolutně vyloučeno, jo? Prostě jako s tím zkušenosti má. No tak tohle to je jasné pochybení, bych řekl o tomto. No a teď si představte, že ten samý Julit Packard teďka bude sčítat hlasy zase mezi v té poslední volbě mezi Pavlem a Babišem. Jo? A teď Pavel, davy na náměstí, jo, všichni pro, umělci tak jako za socialismu, jednotně, jo, všichni pro Pavla, jo, téměř teda, abych jako, to je neuvěřitelný, to je socialismus, to člověk vidí, jak to bylo, to zažil, jo, to je úplně to samé, jo. Takže potom toto všechno by nás mohlo připravovat na to, že už teďka víme, kdo bude zvolen a Judith Packard to jak si dokáže, jo. Takže říkám, že to je na 100%, ale je to velmi pravděpodobné a pokud někdo neskontroluje ty archy, a tam si myslím, že by našel věci a doufujeme, že nezmizí, tak já si myslím, že by došel k tomu, že už tam to bylo zmanipulované, tím pádem se ti kandidáti i teda, kteří byli jako pan Zítko vyřazení anebo paní Rohanová, zase z nějakých důvodů by se měli vrátit do hry. Stejně tak jako Březina, Janeček. Já bych vyloučil kandidáty Aspenu. Co nám má kdo tady dávat kandidáty Aspenu, kteří jsou politicky školení nějakýma nadnárodními korporacemi? Ti asi těžko budou zahájit zájmy České republiky. Nebo snad ano, já si nedovedu představit, že by v Americe, a řekl jsem to taky do televize, jak by teda v Americe přijali kandidáta, který, oni jsou nejvíc protikomunističní na světě, Američani, ale historicky desítky let. Dobrý, nic proti tomu. Ale když tito demokraté a připustili by takového kandidáta, který byl i v STB a já nevím čem,
aby se ucházet o volbu amerického prezidenta? Tak jak můžou tito lidé, kteří školí ty kandidáty, si tam vybrat generála Pavla třeba? Teď ten přehazuje kabát zleva doprava, jako a umělci a politici říkají, ale on chudák, on nevěděl, on byl a on už se napravil. No, to je trapné divadlo, nic jiného, jinak se to nedá nazvat, jo. Takže já si myslím, že jako to celé, tak jak je to připravováno, je tak, jak uvádějí i ty americké zdroje, že to ty Američané dělají po celém světě. Ano, u nás doma bude demokracie, oni skutečně tam můžou mluvit a nic se neděje. Zatímco, když to někdo řekne u nás, tak jaksi to je proruský šváb. Ale všimněte si, když třeba pan Drulák, profesor, který není ani proruský, ani prozápadní, ale je pročeský, jakou nálepku oni proti němu mají? To je proruský šváb, on je pročeský. No to je absolutně nepřipojený. A tam ten plátek, který je řízen ze zahraničí, to Forum 24, ty se v tom úplně vyžívají a ty jsou vždycky úplně nepříčetní. Ne. Když tam někdo vystoupí jako pro český, jo, to je prostě šíň. A co cenzura, ta mlčí, ta vůbec nezasahuje. A já tady mám jednu takovou perličku a teď vám přečtu jako jeden svůj názor. Jo. S Ruskem musíme počítat i po válce. Se sankcemi to nesmíme přestřelit. Jo? Rusko neoddělitelně patří k evropské kultuře a historii. A proto je potřeba s tím počítat. Co si myslíte teďka, že se stane, když jsem to řekl? Jaký budu šváb? Proruský, že jo? No, no. Tak výborně. Toto pravil rakouský ministr zahraničí Schallenberg před 2 dny. Jo? Tak oni můžou a všichni naši býci protiruští mlčí, to oni nemají právo na svůj názor, to je v pořádku, nic se neděje. Zkuste to říct u nás doma. A to je to, co jsem říkal, že u nás ti lidé jsou skutečně už právě tou cenzurou, která tam nepustí, prostě ty svobodné názory, nezávislá, nepustí. Prostě do toho mainstreamového tisku, do České televize se nedostanete ani náhodou. Jsem tam do nějaké, ale to už hodně, hodně výjimečně. Jo? A je tam jenom ten... My máme nejvíc politologů na světě, já jsem o tom přesvědčený. Jo? A kdyby ty hoši přišli, abych si s nima podebatoval, třeba já, nebo z té naší skupiny, no tak to by byl výprask, že jo? Protože oni neví vůbec nic, jenom opakují fráze a ještě hloupé fráze, jo. Takže prostě to je tragédie, to, co se tady děje. A nejhorší na tom je, a jak oni říkají, Pražáci versus venkov, jo. Že já znám spousty Pražáků a taky bydlím na okraji Prahy nebo ve středních Čechách nebo tak. Je to rozdílné, ale skutečně ti lidé jsou tak pohodlní. Já když jsem tady jsem seděl taky v hospodě, je to 2-3 dny, a tam bylo takých 6-8 spolužáků nějakého kruhu a oni se bavili o tom, že všichni budou volit generála Pavla. A když byste se jich zeptal proč, tak vám nebudou schopni vůbec říct proč. To bude, on chodí rovně, on dobře vypadá, jo, a tak dále, ale jaký má program? Řekl, že chce zvýšit daně z nemovitostí, jo, což je tragédie, protože to víme, že to je cesta, jak nás připravit o baráky. A k tomu to spěje a bude to do několika měsíců zavedeno, protože ta cesta je zadlužit stát, takže už to nikdo nedá dohromady. Pak přijde cizí exekutor a ten rozhodne. Jinak to nejde, protože máte hodně baráků, tak platili jste 3-5 tisíc, budete platit 100, 150 ročně a je to. A k tomu celému to směřuje podle mě. Jo. To zatím jsem došel k tomu, že když všechno tohle člověk sleduje a to, jak se tlačí na vysoké ceny energie, musíme mít nejvyšší v Evropě, musíme mít nejvyšší inflaci, ale musíme to utajit, protože my tam dáme váhu jídla, energii několik procent, ale lokomotivy ty tam budou výrazně vyšší. No tím pádem ta inflace je jenom 16%, ale lidé by vám řekli, že u těch základních potřeb je to 50-100%, jo, meziročně. A tak to je, jo. Takže pak není normální a to nechápu, jako jak říkají Pražáci nebo obecně ty bohatší, že prostě když tady máme ceny o třetinu vyšší,
než i v Německu, který má dvakrát, třikrát vyšší platy, nebo než v Polsku, včetně toho benzínu a dalších, všeho dalšího, jo, tak když máme ceny energie čtyřikrát vyšší než na Slovensku, ale dvakrát vyšší než v Rakousku, ty zastropované, a máme nejvyšší a všichni mají nižší státy, Španělsko má jak Slovensko a tak dále, tak jak je možné, že ti lidé na to nereagují, že se nechají vléct do té nesmyslné frašky volební. Já jsem nevolil nikdy Andreje Babiše nebo tak, jo, ale v tomhle případě člověk vidí, jak je, a je jedno, jaký jsou jména, jak je to celé tlačeno, manipulováno, válcováno mediálně ve prospěch jednoho kandidáta. V prvním kole všichni šli proti panu Baštovi. Proč? Protože jako jediný řekl, nebudu zvyšovat daně, snížím ceny energií a nebudu zvyšovat daně z nemovitostí. Tak to bylo červené, že jo, pro tuto vládu předložit. Ano, ano. To bylo absolutně v rozporu s jejich cíly. No tak se do něj opřeli. Už byl starý, i když je jenom o 3 roky starší než Andrej Babiš, že jo. Už byl, že neumí se chovat, nějak vypadá, a dokonce on, který 2,5 roku opravdu seděl ve vězení, jo, a nebyl v KSČ a podepsal chartu, no tak ten byl politický zaprodanec Ruska, zatímco generál Pavel, který střílel na jednu stranu nebo na druhou, on je válečný hrdina, já už nevím, na kolik stran střílel, že jo, někde člověk to neví pořádně, no tak to je čistý, ten je naprosto čistý. No musíme to tolerovat, jak praví naši politici a umělci. Ale ten Bašta byl nejhorší ze všech. Jo, tak jako tomu se nedalo věřit. Takže v prvním kole válka proti Baštovi, protože měl ten program. Ve druhém kole válka proti Andreji Babišovi, protože ať je jaký chce, tak on tady prodává, on potřebuje, aby to tady nějak žilo. Ano. Pavlovi je to úplně jedno, jak to tady bude. Ten má svoje cíle vojenské a marně to bude tajit. Je to tak, on je NATO a on je Aspen. Bude poslouchat. Proto říkám, že normální by bylo, kdyby tady se rozhodlo, že absolventi Aspenu nesmí kandidovat na prezidenta. Já znám, když jsem dělal třeba i s Francouzema, tak tam je agentura ENA. To je, ta připravuje vrcholné politiky. Její absolventi mají rovnou vstup do vysoké politiky a premiéři, francouzští a tak dále, to jsou všechno absolventi ENA. Ale podívejte se, jak ta ENA, jak je učí. Učí je, aby bojovali za národ. Jestli někdo je nejvíc nacionalistický, bych řekl té Evropě, tak jsou to Francouzi a všichni jsou absolventi Národní akademie ENA. Co tyhle ty naši? To jsou absolventi čí? Amerického Aspenu. A tady ten národ kouká, jako jak kdo vypadá, jestli se usmívá, jo? A on je voják, tak nás zachrání. No to je otřesný, jako jo. A tohle tvrdí, jak říká profesor Staněk, tohle vyhovuje 50% národa, že to, oni to slyší a oni slyší, že on má nejvíc hlasů, tak já mu dám taky. A vůbec se nestarají ty lidé, co se s nima stane. Vůbec to nedomyslí, vůbec nejsou ochotní nad tím přemýšlet, jo. Takže, no a my samozřejmě jsme zkoušeli to prolomit, ale víte, jak to je, když já někde jsem třeba mluvím, první den sledování 20 tisíc, druhý den už jenom 1000. Šedou ven, dají vám prostě zákaz rozšiřování dál a už mě nepustějí dál, jo. Teď už se mi dostali i na Facebook, já se tam koukám na Petra Fialu, vůbec o to nestojím, ale mám tam plus další, jo. No tak co tohle je za soukromí, já se tam vybírám, s kým budu komunikovat a oni mi tam nastrčí, bych řekl, politickou reprezentaci, jo. No tak to jako si myslím, že není to pravé, takže bych řekl, že jako jsme se dostali opravdu do totality, neříkejme si už totality a už se bavíme, jestli to je jenom socialismus nebo ještě horší, jak už jako říkají lidé na ulici nebo ty různí odborníci, jo. No takže jako není to moc veselé a to je právě jeden z těch bodů tady, to, jak jste říkal, ta žaloba, vůbec ta politická situace, protože je to tragédie, že vlastně já jsem ani k těm volbám nechtěl jít, jo, protože říkám, ani jeden kandidát není můj. Ani u jednýho by není jasný program, který teda jako, kdyby to dlouhodobě říkali, ale když to říkají jenom ve volební kampani a
Když to nesplnějí vyspan Fiala, všimněme si na jeho sliby před rokem ve vládě. Všichni se budete mít dobře, o všechny se postarám. Podívejme se na počet sebevrážd. Jako tady, jak jsem na trati, že jo, vlak každou chvíli někdo skočí pod vlak, skáčou z oken a to bude sílit tohle všechno. Tak jak se postarala vláda o tyto lidi? Jo? Teďka už říká, že 1 milion lidí, už se to v roce 23 zvýší, 1 milion lidí nebude schopen platit za ty energie a za nájmy. Jo? Takže jako se to zvyšuje dramaticky a bude to pokračovat dál. A oni, vlastně ta vláda říká, ať to mi nic, tohle je Putin a tohle navrhuje naše komise a tohle a tamhle to a tohle navrhuje zase firma z daňových rájů, Ernst & Young, stejně jako ten Hewlett Packard, vždycky mají poradce jenom z daňových rájů a vždycky americké, to je zajímavé jako docela, že jo? Že jenom američtí poradci a jenom z daňových rájů naše vláda vybírá. No, tak to je pěkné, takže ti to nám tady vlastně určou, jak vysoké ceny budou zastropované, jaké budou podpory. No a vláda ta vlastně, ta je sociální, ona lidem pomáhá. Když je připraví o 100 tisíc, ona jim 10 tisíc vrátí. Ale že je nemusela připravit o těch 100 tisíc vůbec, že to dělá úplně zbytečně, no tak jako a ty lidé nad tím nepřemýšlí vůbec, že vlastně pořád dostává jenom žebračenky. Víte, pane, největší paradox je, já stejně jako vy jsem nikdy nevolil Andreje Babiše. Já když jsem v roce 2011 jsem dělal nějaký rozhovory do novin se zakládajícími členy výjima Andreje Babiše, to bylo to ANO, protože to bylo založeno v roce 2011, tak já jsem tenkrát prohlásil a mýlil jsem se, že Andrej Babiš nic nikdy nedosáhne. Ale v současné době, když jsem slyšel pana generála Pavla, jak prohlásil, jestliže budu, až se stanu prezidentem, tak zavedu v téhle zemi řád a pořádek, tak jsem si říkal, já k těm volbám taky nechtěl jít, protože nechtěl jsem volit Aspen Institut, protože tam je i Babiš, i Pavel, ale Babiš aspoň tady zaměstnává lidi, a má zájem, aby lidi mohli žít a utrácet za jeho produkty. Takže já půjdu k volbám v sobotu, ne v pátek, ale v sobotu a hodím to Andreji Babišovi. No, říkám, já nechci nikoho navádět, ani nebudu říkat, jestli půjdu k volbám nebo ne, já si nad tím budu přemýšlet, jo. Ale jako souhlasím s váma, že ty argumenty i z toho, co já jsem tady říkal, když vidím tu mediální masáž, že vlastně je jasný, že to Pavel vyhraje. Všechny průzkumy to potvrzují a čím dál víc to potvrzují. Všude jsou naplná náměstí. Jo, pak někde slyšíte, jak tam píská, že tam někde rozdávají píšťalky. Jestli to je pravda, ale říkal mi kolega, že tam byl, ale že to takhle bylo a že tam přijížděli autobusy. No tak co tohle je, jako jo. Takže to asi ty lidé budou vědět, jak to je. Tak to opravdu je dost zoufalá situace, kde jako si myslím i to, že vlastně tyto, bych řekl, ta žaloba, ty informace o té žalobě a tomu, jak ty volby můžou dopadnout teďka tím sčítáním Hewlett Packard, tak byly předány Andreji Babišovi a že se tím bude zabývat, že tím někoho pověří. Tak to by bylo jenom dobře, aby to otevřel, protože tady dělá ministerstvo vnitra, že žaloby, kterých má desítky nebo i stovky na neplatnost voleb, takže neexistují. Nic neexistují, my neexistujeme taky, ti odborníci. Z nás mají takový strach, že nás nikdy nevemou k Moravcovi, protože bychom to tam rozcupovali. Ale nejsme tak chytrý, ale jde nám opravdu. Jo, opravdu a přemýšlíme nad tím už delší dobu. Jo. Takže máme ty řešení, jak to udělat. A kdybychom teda tam dostali ty jejich hvězdy z Ernst & Young, nebo kteří tady zastropovávali a dělali všechny ty metodiky, nebo ty politology, ti všichni, kterých tam je 100 za den, no tak by stačili dva rozhovory a byl by konec slávy, jo. To nemůžou dopustit, takže my neexistujeme. Ona se nesmí psát, my se nesmíme nikam, nikam nás nemůžou zvát. Naštěstí už v řadě novin se objevují už takové kritické články, protože čeho je moc, toho je příliš, protože tady, jestli si někdo uvědomuje, jak to může dopadnout, když tady zkrachuje stát,
tak to postihne všechny, i ty politology, i ty všechny patolízalo, jo, ty všechny to postihne taky, ty skončí taky špatně. To, že teď mají přidáno a dostanou odměnu za to, že napíšou článek nebo někde něco, dobře zaplacený rozhovor a jsou důležití a jsou v televizi, taky na to doplatí a jejich rodiny, jo. Jestli se zapleteme do toho konfliktu na Ukrajině, taky na to doplatí, jo. Takže jako dost dobře nechápu, jak může tolik lidí, ty umělce chápu, jsou placeny ze státních peněz, to je jak za socialismus. Tam si je dali do řady, jak to člověk vidí, i ty nejznámější seděli tam a odkejvali všechno antichartu. No a teď je to samý, zas je tady totalita, zas je jedno, a zkuste říct, že ne, tak nedostanete žádnou dotaci. No tak všichni zjistili, že generál Pavel je nejlepší a tak to opakujou a masírujou s tím lidi, oblíbení herci, takže na ty lidi jednodušší, že jo, to může působit, že nejsou ochotni přemýšlet a řeknou, ježiš, on taky je pro něj, no tak to my musíme taky. Takhle je to připravený, takže to je ta tragédie, no ale ono to tím neskončí ani těma volbama, i když teda vyhraje pan Pavel, což si myslím, že je dost jasné, tak jako, protože Hewlett Packard a celá ta historie a tak dále, takže to tím neskončí a bude to pokračovat dál, jo, těma různýma akcema, žalobama, protestama a vším, jo. Čiže představte si, že třeba ty Poláci už tam mají masové demonstrace proti zatažení Polska do války. Co u nás? Nic. Ano. Na Slovensku odvolali vládu proamerickou v podstatě a tam teda taky z toho důvodu, že potřebovali snížit ceny energií, což se jim povedlo s tou novou vládou, no teď se brání tomu, ale vypsali aspoň referendum, jo, aby se to realizovalo, aby byla nová vláda a tak dále, tak dalo se čekat, že to bude taky tak nějak, jaksi celé referendum zpochybněné a nedostat. A kdo pak to tam počítal? To by mě zajímalo, jo. A tak když se podíváte po celé té střední Evropě, Maďaři ty se ubránili a mají tam nejvyšší podporu sociální obyvatel na bydlení, na energie, všechno. Ať tady píše, kdo chce, co chce, tak se tam mají nejlíp ty Maďaři teď. A i přes tu inflaci, jo. A Bulhaři tam přijela, říkám, ta jedna loď z LNG, a když se podívali nad americkým, a když se podívali na tu cenu, tak ji poslali domů a vláda skončila činnost. Ano, No, ano. a je jiná vláda a teď za samozřejmě politický boj pokračuje, tak se zase zpochybňuje tato vláda a zase je tady taková ta masáž prostě, aby se to tam ovládlo, ale ta hranice je jasná. Kulturní a ekonomika, prosperita končí Německem, všechno, co je na východ, dvojnásobná, trojnásobná inflace, bílá bída, rizika války, jo, dezinformace, cenzura, to všechno je tady, jo. Tím neříkám, že jako nejsou problémy, třeba teď bylo, že ve Francii taky jedna sklárna omezuje provoz, ale pozor, od dubna už mají nový dobrý kontrakt. A za jaké ceny a s kým? Budou tady mít naše sklárny od dubna dobrý kontrakt? No tak to určitě ne, jo, takže to je přesně, vidíme ten rozdíl, jo, jak teda to funguje na tom západě, i když se do problému dostá, to řeší. Plus ty Němci podporu 200 miliard euro, ale to je do cen průmyslu a obyvatelstva. Jo, tam jsem říkal v tom jednom, že oni mají vlastně srovnatelné ceny energie s náma už po těch dotacích, no a průmysl nižší než u nás. Jo, a tím pádem, jelikož jsme tady byli subdodavatele pro Německo, tak spousta těch firm skončí nebo omezuje výrobu nebo se musí předělat u nás, protože Němci si to začnou vyrábět sami. A to tam mají dvakrát, třikrát větší platy, tak to nemá moc logiku, že jo? Ale je to tak, no, takže jako tam se tomu brání a když to udělají Němci, celá Evropa se brouří a náš premiér Fiala si stoupne vedle Scholze, s veselým úsměvem kráčí a pan Fiala řekne, že s tím naprosto souhlasí, s těma dotacema Německa, to jsem viděl v televizi, ale jako jediný v Evropě, jo. Takže jsme zase u toho, jak je řízená Česká republika a jestli tady máme opravdu nejhloupější obyvatelstvo v celé Evropě, anebo je to ta masáž tak šílená, tak pohodlnost, nebo jsme se měli tak dobře, což zase byla vina Andreje Babiše, že tady
zadarmo rozdával peníze roky populisticky pro to, aby se udržel u vlády a ne, ta ekonomika na to neměla. A teď si ty lidi ještě jakž tak žijou, postupně jim to dochází pomalu, ale myslí, že se to zlepší, ale ono se to nezlepší, že? Protože tam ten cíl je jednoznačný, takže si myslím, že tady ta situace bude teďka hodně složitá a to, že jestli bude zvolen generál Pavel, takže, jak říkají někteří, možná je to dobře, protože tam bude úplně jasný, kdo za to může za všechno. Že to je jedna parta. Teď Asper je Pavel, stejně tak jako ministr vnitra Rakušan a mnozí z vlády. Jo? Takže to je jedna parta, takže oni můžou za všechno. A když tam bude Andrej Babiš, tak ať je jakýkoliv, tak na, třeba na migraci měl rozdílný názory. Pavel řekl, já jsem proti nelegální migraci. A co když bude legální migrace, kde bude tlačit Evropská unie, abychom přijali 1 milion běženců? No to je ale legální a proti tý on nic nemá. No to jsou takový zastřený, jo, já jsem proti nelegální migraci. Jo. Jo, to je prostě vidět přesně, jo, že taková ta klička tam, jak to ta propaganda prostě umí formulovat. No. Takže nemusí jako souhlasit s tím, co tady říkám a každý si může udělat názor, bude mít jako něco jiného, jiný názor, nic proti tomu, ale jako mě už to nějak tak, bych řekl, vyburcovalo k tomu, aby nějak prostě už se nebavili jenom o energetice, ale těch dalších souvislostech. Víte, vy jste tady řekl, že všichni ty umělci jako Jednotná národní fronta jdou za Pavlem a za touhletou vládou, ale oni si totiž neuvědomují. Většina z těch umělců, jak jsem se dočetl, taky, protože tam se o to člověk zajímá, tak si staví domy a ne zrovna malé. To znamená, že čím mají honosnější domy, protože na to mají, to jim nezávidím, tím větší samozřejmě bude ta daň z tržní ceny toho domu. Tak ono to na ně dopadne taky. A teďka si vemte, že třeba taková jedna herečka si stěžovala, že nemá skoro na jídlo, že se musela odstěhovat na chalupu, protože nemá na jídlo. A ejhle, já jsem se dočetl na nějakém tom bulvárním plátku, že ona bere měsíčně po těch rolích, co je v těch nekonečných seriálech, 180 tisíc. A ona jí to nestačí. Jak vyžijou normální lidi? To si ty lidi neuvědomují, ty, kteří jsou zblblí tou propagandou a zblblí jsou tím vymýváním mozku, oni si neuvědomují, co volejí. Protože prezident přeci může udělat veto, aspoň to může stížit. Navrhuje soudce, navrhuje guvernéry a bankovní radu. To jsou peníze pro nás. A jestliže tam bude Pavel, který tomu naprosto nerozumí na rozdíl od Babiše, že to je obchodník, no tak se můžeme nadít i toho, že opravdu tady, jak to tady vyhrožovala ministryně války Černochová, že tady opravdu udělají nějakou omezenou, nebo jak tomu říkala tu, mobilizaci a pošle ty vojáky mobilizovaný chránit naše humanitární konvoje. Já jsem třeba, co říkáte tomu, pane Štěpáne, že tady u nás teďka je akutní nedostatek léků. Běžně dostupných léků tady je nedostatek. Ale my jsme darovali Ukrajině 8 plných kamionů léků. Darovali. A tady nemají lidi si kde koupit lék proti dětské horečce. No to je něco hrozného přeci. No to vidíte všechno. To jsou léky, že jo, velmi citlivá záležitost a vláda z toho vždycky vyklouzne. Oni za to nemůžou a oni teď dělají všechno pro to, aby napravili ten stav. Takže zajistí nějaký dovoz, někde se bude vyrábět víc, ale že tento stav jinde nenastal tak masově, tak to už neřekou. To je stejný jako s těma vajíčkama, jak se zdražujou. Jo? Když kolega Jandejsek říká, já když vyrábím 110 milionů vajíček za rok, tak já tam nemám nic, protože já si to hlídám v tom chovu a jak je někde to ohnisko, já použiju
bych řekl, nějaké ty léky, které to vymítí, já to hlídám, nic tam nemám. Ale co oni nařídějí? Někde je nějaké ohnisko, které možná ani není, že se tam někde domluví zvěrolékař s nima, aby dostali ty dotace, anebo je, já to nechci, jako, že to tak musí být, jo. Ale oni to vymlátí všechny ty chovy 3 kilometry daleko. Ano, to je absolutně nenormální. Místo, aby to léčili, aby si s tím dali tu práci, tak oni vymlátí všechno široko daleko. Takže tadyhle 700 tisíc tamhle a zas jsme u toho. Pro tuto vládu, čím hůře, tím lépe. Jo? Takže to je přesně vidět všechny ty opatření i v tom zemědělství. Zákaz hluboké orby, že jo? No, ano. To je to šíleno. Zákaz chovu dobytka. To znamená, ta půda, že jo, ty hnojiva a to všechno do té půdy bude chybět. Teď ty chemické hnojiva nebudete mít, protože cena plynu bude vysoká, nejvyšší a tak dále, takže oni to nebudou vyrábět prostě, nebo ve velmi omezeném rozsahu, jo. Takže z čeho to bude? Přírodní hnojiva nebudou, tyhle ty hnojiva vyrobená, že jo, také nebudou, že jo, tak jako a tohle všechno chystá ta vláda, jako tady nemůžeme čekat, že tato vláda někdy přijde s něčím progresivním a zlepšení nepřijde. Vždycky hašení požáru typu já za to nemůžu a teď proto dělám toto. Já nemůžu za energetickou krizi, to ten Putin, jako, a my proto děláme toto. Já nemůžu za to, že tady je něco slepičího a tak, a my proto děláme proto. Všechno vymlátíme, jo. A takhle to jde jedno za druhým. Nemyslet hlavně, jo, nemyslet. Teď však, jak říkal premiér Fiera, proč bychom to tady vyráběli, když to můžeme dovést? Ano. No to tam by neměl být ani minutu ve funkci. To kdyby řekl na západě, tak končí. A když se podíváte, tato vláda velmi šikovně se oddělila od všech těch Aspenů, od všech těch kandidátů a nedala vlastního kandidáta, protože při jejich popularitě 25% by je nikdo nevolil. No tak si tam dala pana Pavla, generála, s kterým jakoby nemá nic společného, a paní Nerudovou z univerzity, jo, s těma oni nemají nic společného, a ty lidi to spolkli. Tato vláda s nima nemá nic společného. Takže jinak je budeme volit podle toho, jak vypadá. A teď se udělá show diskuze s absolventů Aspenu, kteří jsou všichni řízeni z jednoho koše a taky hned, jak dopadlo první kolo, okamžitě členka Aspenu Nerudová začala propagovat jako pana Pavla, jo, ale běda, když Foldyna řekl z SPD, no tak my teď musíme to zorganizovat, aby ty hlasy šly panu Babišovi. No, to bylo hrozný něco, co si to dovoluje, jo, ale tady se to bralo, no to je skvělý, jako jo, a Fischer a Hilč a všichni tyto absolventi Aspenu, všichni dávají hlasy jako panu Pavlovi, jo. Takže je to celé zinscenované pěkně a to show, jak se mezi sebou hádají, to je směšné a trapné, takže proto jsem ani nechtěl jít těm volbám, ale teďka uvažuji jako vy, že sice ty naše hlasy to nerozhodnou, ale jak říká jeden kolega, který nikdy nešel k volbám a teď říká, já jdu 150 kilometrů, protože toho generála tam nechci, z toho mám strach. No. Tak, asi, já jsem to říkal od 17 hodin, já pojedu v sobotu 85 kilometrů tam a 85 kilometrů zpátky, abych tam hodil toho Babiše, kterýho jsem nikdy v životě nevolil a nemám ho rád, jenom proto, že to je aspoň člověk, který tady platí daně. Jo, jo, když to je důležitý. No. Když to ten Pavel nikdy nebyl v politice, nikdy neřekne vizi, jo, takže je to, já se ho bojím, protože se ne, bojím každého vojáka. Absolutně. Jo? Takže proto tam pojedu a půjdu to tam hodit. Ale k tomu, k ty ptačí chřipce, představte si, co říkáte, pane Štěpáne, na to, že se stal případ, že se objevilo v jedné vesnici, nebudu říkat kde, nebo v jedné městisu, nějaké to ohnisko, museli tam vybít v celém okolí, si tam dali nějaký perimetr, a museli vybít veškerou drůbež a teď si představte, tam mi psala jedna paní od tamtuť, přišli k ním domů, jestli nemá nějaký ptactvo drůbež, a říká, no nemám, já mám jenom papouška. Papouška, který nikdy v životě nebyl venku, byl jenom zavřený doma, protože by ulít, tak i toho papouška jim oddělali. Chápete tohle tu zrůdnost? No, to je ono přesně, no. V něčem jsou důslední. Ano. Ano.
Jo, tam, Ale kde to není potřeba, tam to musí na 100%. ještě jednu věc, pane Štěpáne. Pamatujte si, že jsem vám to říkal 23. ledna 1955. Čekám, že co nevidět tady přijde do východní, střední a východní Evropy, tedy k nám hlavně, veliká vlna myxomatózy a budou se muset povinně vybíjet všechny domácí chovy králíků, aby ty lidi už nemohli chovat vůbec nic a museli si kupovat, jak nám teďka nabízejí, to žrádlo z červů. Jo? Věřte tomu, že k tomu dojde, já se toho taky bojím. A... No, ono už bylo publikováno, že teda někde už to prošlo schvalovacím řízení ty červy Evropské ano, unie. Ano. Kolega Staněk, ten pravil, pozor, v těch červech 60% jsou to paraziti. A druhá věc je, že to nestrávíte, protože na to nejsme zařízení. Ano, přesně tak, já jsem to taky četl. Krmit, jako, jo? Ale takové ty chovy toho domácího, že jo, což je čistý, když si vezmete i ty chovy slepic, když je to na té zelení trávě, co je lepší. Jako, ano, jo? Ano. Více kolega Jandisek nesouhlasí, že on má to krmení přesně vyvážený, všechno, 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 a že tam nejsou žádný bakterie a nic, co je u těch, co běhají po té zahradě, že ty skořápky jsou porovitý a dostane se to dovnitř a tak. No ale tak jako vždycky to fungovalo, je to zdravý, ty vajíčka, že jo, žlutý, všechno. Ano, tak ano. ten mix toho domácího chovu s takovouhle výrobou, jako má pan Jandejsek, která je, protože on je profík, on je podnikatel, takže on si to hlídá, jo, a dodržuje všechno, tak říká, přijď se podívat, ti to ukážu, jak to je, jo. A zjistí, že to je lepší než z toho domácího. Budiš, tak jako klidně, ať je obojí, že jo, ale vymlátit obojí, no. Tohle zakázat venku a tamhle to vymlátit a k tomu ty králíky. A, ne. A to už jsem slyšel, že teda jako ty divočáci, že to přenáší nemoce, takže pozor na psy. Musíme si na ně dávat pozor, už taky budou nemocní. Ano, jo? Ano. Že si tady ještě chtějí všechno zlikvidovat. Všechno. Vemte si tak o těch, víte, těch broucích to je ještě. Dělaný pro nějaký 2%, který to tady mají všechno ovládnout. Že jo? Ano, to se ano. Celkem ta globální strategie je jasná, že tady ty podnikatele a všechno to nebudou mít lehké, že budou terčem téhle útoku. Jo? Takže to jako se nebude líbit, ale já bych byl rád, aby někdo řekl nahlas, třeba vláda, ne, toto nikdy neuděláme, toto nikdy neuděláme, toto není pravda, pak tomu budu rozumět. Ale jestli to bude zase ruští Švábové promluvili, tak to ať si nechají, že o to. K těm A my broukům. Vás můžeme zavřít bez soudu, protože tady je důkaz, psali to v novinách, tak jste si to měl přečíst. To skutečně padlo. Ty lidé byli odsouzeni za to, že si měli přečíst noviny, že tam je pravda, a oni si to nepřečetli, něco udělali, tak je zavřeli. No je to normální tohle? No, není je to to normální. Jako, tady je tenhle ten středoevropský prostor, konkrétně Češi, Moravani, Maďaři a částečně a i Poláci v podstatě jsou určeni ke zničení, protože tady má být takový kordon země nikoho mezi tím zlým Ruskem a hodným Západem, takže co se divíme. Dámy a pánové posluchači, pane Štěpáne, máme 20. hodinu, takže já jenom upozorním, že můžete telefonovat ve 4:09 a psát už teďka SMSky na telefon do studia Beta na 731 720 756. A protože vás je tady ohromné množství, tak upozorním, sledujte vysílání Svobodného rádia, vy, kteří nás chcete jít 1. února podpořit ustání u soudu, kdy jsme obžalovaní ze 3 paragrafů, protože bude pravděpodobně žádat náš právní zástupce Spolku Svobodného rádia o odročení kvůli nutné operaci Soni Zikmundové a následnému rekonvalescenci, které vylučuje účast na soudu. Takže sledujte nás, budeme to dát, kdyby náhodou to bylo odročené, tak vám dáme včas vědět, a abyste tam zbytečně toho prvního nejezdili. Jinak pokud se to bude konat toho prvního, tak
tam bude dobře, když tam vás bude co nejvíce. Takže tohle to jsem chtěl, pane Štěpán, jenom vyřídit. A kde to je adresa, abych tam přišel taky? Je to ovocný trh na ovocném trhu, no. Je to obvodní soud po nějakou Prahu, já se teďka přesně nepamatuju. Ale kdyby ten soud byl, tak bych to dal přesně vědět, jo, to, dobře, tu adresu. Dobře. Já tu adresu tak si nepamatuju. Já myslím, že na takovýhle akce je potřeba chodit. Prostě. No, ano, je potřeba chodit a protestovat. Zatím se lidi bojí, ale ono to tak nejde, jako, jo, pořád se bát. Ano, ano, ano. Takže, pane Štěpáne, zůstaňte prosím připnutý, připojený. Jasně. A za 16:00 nebo ve 8:45 se budu těšit opět naslyšenou a budeme pokračovat. Máme po přestávce a já volám pana Vladimíra Štěpána. Slyšíme se? Ano, slyšíme. Tak ještě jednou přeji dobrý večer. Dobrý. Máme tady spoustu dotazů, ale ještě mám jednu takovou poznámku pro všechny, kdo ještě váhají jít volit v současné době, bohužel, Andreje Babiše. Politologové říkají, že je institut protestní volba. Jestliže lidé protestují proti některé vládě nebo některému jen kandidátovi, tak volí toho druhého už jenom proto, že protestují. A právě proto já osobně tuto protestní volbu budu dělat. To je jenom taková poznámka, pane Štěpáne. Ano. Tak a jdeme na ty otázky. Těch tady je. Doufám, že nám to bude fungovat. Ano. Tak. No, já to musím tady. Dobrý večer, pánové. Co říkáte na to, že SPD nebude podporovat volbu Babiše a budou podporovat volbu Pavla? Děkuji, posluchač Lubomír. Tohle to je takový nesmysl, pane Lubomíre. Já už to tady říkám snad 14 dnů, nebo po prvním kole, tak si najděte na internetu, na Facebooku, v archivu, tiskovou konferenci SPD. SPD tam ústy Tomia Okamury řekla zcela jasně a zřetelně, SPD nebude podporovat kandidáta pětikoalice. Každý rozumný člověk ví, kdo je kandidát pětikoalice, tedy generál Pavel, a jestliže SPD nebude podporovat kandidáta pětikoalice, zákonitě a logicky musí podporovat někoho druhého. Takže tyhle ty otázky, ty dávají lidi, kteří nesledují politickou situaci. No, dost vždycky se lecos říká, že jo, to se rozšiřují různé věci, že člověk žasne. No. Tohle by mi taky nepřipadalo logické. No. Přesně to tak. Nemá logiku. A přitom nikdy neřekli, že budou podporovat pětikoalici, naopak. Naopak řekl to takhle úplně flagrantně. Jo, jako ale když se na to podíváme, když se o tom bavíme, tak proti komu teďka útočí vláda? Proti SPD. Jo? Proti SPD no, pořád. Ano, ano, ano. Prakticky jediná opoziční strana. Můžeme mít výhrady k některým jejich názorům nebo tak, ale takový, jak říkal Tomio Okamura, válka ne a tak dále, no tak s tím asi budou většina souhlasit. Takže ta jejich vyjádření, jako bych řekl, jsou jediná, která jsou jasná, srozumitelná. A jaká je odpověď pětikolky? Jsou to proruští buřiči. Zase žádný argument, ale jenom tohle. To je to, co by jim šlo. No a ty lidé takový už tou propagandou ovlivnění řeknou, ano, to je opravdu, to jsou extrémisté, jo. No a takhle se to rozšiřuje, takhle oni získávají úspěchy, takhle jednoduchým trikem. Přesně je to tak. Proruský šváb. Přesně no. Tak. A pak to je prostě jedno, divím se, že ty lidi ještě na to nepřišli. Jako. To je to samý další dotaz takový podobný. Dobrý den, zdravím vás. Pokud vím, tak Babiš v Aspenu není. Říkalo se to, ale v Seznamu není. Pepa. Vážený pane Pepo, Babiš v Aspen institutu je. A dokonce se tam nechal dát i svoji fotku. A protože to zvedlo vlnu odporu, tak se Babiš se Seznamu členů Aspenu nechal odstranit z toho oficiálního Seznamu. Ale já to mám tady zdokladované. Jo, zdokladované.
A dá se to najít, už se to nedá najít, ale dalo se to najít v té historii Jev Aspenu. Ale znova předem říkám, mám to tady zdokladované na počítači, ale vážení, nebudu to nikomu přeposílat, protože nejsem zásilková služba. Každý si to mohl stáhnout a každý to mohl zjistit, když jsem o tom tehdy hovořil. On se nechal odtamtud. Já tohle nevím, já se přiznám. Já jsem to říkal už a měl jsem tady o tom pořad o Aspenu a byl jsem tam všechny, co tam byli v České republice, jsem říkal a to mám zaarchivované, ale říkám, lidi mi potom píšou, pošlete nám to, nebudu to dělat, já na to nemám čas. A kros těch vládních kandidátů teda není v Aspenu, jo? By bylo spíš jednodušší, protože tam většina je. Všichni. Všich celých 7 z 8, jediný Jarda Bašta tam nebyl. Jinak všichni jsou členové Aspen institutu, pane Štěpáne. Jo, tak, že tam je i Středula, to jsem taky slyšel, ale ta paní Rohanová nebo Březina a tak dále, když už jsme u toho, ty snad nebyli, ne? Ty ne, ty jsem tam neviděl, nebo si to nepamatuju, jasně. Ale všichni těch 7 zbývajících v tom prvním kole. To je přesně že, o to, že se bavíme, kdo byl v Aspenu, prošel, měl spolehlivý hlasy, ano. A kdo nebyl, tak je to Březina, Janeček, jo, Rohanová a Zítko se tam nedostal. Takže ty, kteří nebyli v Aspenu, se tam nedostali. Přesně tak. A vy jste tam řekl jasně ty procenta. To je 0,3 a 30. Je ano, to je logický, jasný, to je prostě matematický nesmysl, jak to říkal matematik docent Valenčík. No jistě, to je úplně naprosto nereální tohle. No. Jsme národ Švejků a tam si zahrajou s těma hlasama různě, že jo? Takže tam jakože z těch paní Nerudová nejvíc 82 tisíc hlasů, daleko nejvíc ze všech. No tam bylo jasný, že ta chybovost musí být obrovská. No právě, no jistě. Ale ona je 0,3. No jistě, to je, oni jsou tak hloupí, že opravdu... My jsme tak hloupí, protože oni tohle zveřejní a kdo na to upozorní? Nikdo si toho téměř nevšimne. My jsme hrozně hloupý národ, jako jo. To se fakt už se nedá říct jinak. Ne, to je jedno za druhým tohle. Takovýhle všelijaký triky. A zaprvé ty lidi tomu věřej, takovým kravinám, a oni tomu věřej. Jo. A je to nezajímá. No. No tak to se švindlovali, no a co? No, asi tak, jo. To člověk, když slyší. Je to neštěstí, ano. Jdeme dál. Dobrý večer. Podali jste žalobu na neplatnost voleb, co když vyhraje pan Babiš? Já si myslím, že v tom případě jsou žalobu odklepne co nejdříve, jak to bude možné. A co bude potom? Děkuji, Kučerová z Pardubic. Pane Štěpáne? No tak jako my nemůžeme koukat na to, jestli tam je pan Babiš nebo někdo, ale musíme taky zabojovat za ty kandidáty, který byly nespravedlivě vyloučený. Když by se ty volby opakovaly i s těma 4 kandidátama, tak je to férový a o to nám jde a pak vyhraje kdokoliv. Já nejsem proto, aby za každou cenu vyhrál třeba Andrej Babiš. Ne, pokud je to férový, tak ať vyhraje, že? Ale tohle nebylo. Nebylo, ano. A navíc... Proto z téhle důvodu, že přeci musíme bránit demokracii, svobodu a ne, aby s náma někdo manipuloval. Teď to bude pořád, že jo? To bylo jako v roce 12 to bylo, že takové ty podivné malé strany měly 4% tady a najednou měly 7 ze dne na den a v roce 17 to samý, vždycky u toho byl Julit Pakár. Ano. Tak už se toho jednou musíme zbavit. A navíc, pane Štěpáne, mi tady říkal jeden náš posluchač, mi psal maila, který to sledoval a on opravdu nějaký ajťák a opravdu to sledoval, jak to tam chodí a říkal, že zpočátku tam konkrétně u Jaroslava Bašty naskočilo 4,5% a po celou dobu do konce voleb se ty procenta nezměnily. A on tam potom psal, to tam už ti lidé ho nevolili. Jo, je to všechno podivný. A závěr byl, no protože tam převexoval ten program Hewitt Packard Jaroslavu Baštovi hlasy tomu Pavlovi. Přesně to, co udělali v Americe Trumpovi a Bidenu, že to dali Bidenu. Co se tam muselo stát, protože jak přibývaly další a další hlasy, tak by to znamenalo, že pořád ten počet stoupenců pana Bašty byl pořád stejný, takže je absolutní nesmysl. Jako, jo. Přesně tak. U všech ostatních se procenta měnili, u něj ne. Přesně tak, ano.
Tak další dotaz. Dobrý večer, pánové. Dotaz ke zvýšení daně z nemovitosti. Opravdu si tato vláda myslí, že jim lidou budou platit šílené částky za daň z nemovitosti? Mám obavu, aby to tady neskončilo jako v Brazílii. Například děkuji za poučné vysílání paní Tomanová. Pane... No, paní Tomanová, to je otázka naprosto zásadní, protože to je to, na co už rok upozorňuji, že všechno to úsilí vlády, vysoké ceny energie, nejvyšší v Evropě, nejvyšší inflace, oni ví, že ti lidi mají na úsporách peníze, tak prohlašovali. A my je musíme připravit o úspory, protože jinak se nerozejbe ekonomika. Tak je připravili o úspory, výsledek je, že lidi nemají na zaplacení a klesly tržby malou obchodu, takže ekonomika šla dolů. Jako jo. Takže ten cíl krok za krokem, tak jak to směřují vysoké ceny energie, inflace, tak to další je krach státního rozpočtu, ke kterému napnuli všechny síly právě teď, poslední půl rok. Si všimněte, ty každý týden berou nějaké půjčky, tadyhle 150 miliard od Evropské unie, tady musíme 10 miliardama podpořit Ukrajinu, tady musíme odpustit 18 miliard, bude to vypadat hezky, když snížíme poplatek, ten pevnou část toho poplatku za distribuci, no jo, ale těch 18 musíme dát ze státního rozpočtu. A kvůli tomu na Slovensku padla vláda, protože oni se bojí, že se jim to přesune do těch daní, jo, ten státní rozpočet. I když mají čtyřikrát nižší zastupovanou cenu elektřiny, tak se radši zbavili té vlády, protože se bojí, že to stejně zaplatí. Takže to je ten cíl a ono se to udělá tak údajně, protože pro rok 23 už Praha a jiný města nezvýšily daně z nemovitosti, ale připravují se daně dědická a daně darovací. Jo? A tyhle daně vlastně k čemu povedou? Teď bude jako klid, je tady tlak na ty lidi, co se týče zvýšení cen energie a ty inflace, takže zboží a vyčerpají se ty úspory. No a mezi tím se dovede ten stát ke krachu během roku dvou a potom teda tady bude cizí správce, vláda dělala, co mohla, za nic nemůže. A ten cizí správce řekne, no tak musíme ozdravit finance, tak všechno už jste vyčerpali, sebrali jste studentům slevu na jízdní a důchodcům, tady jste stavební spoření a všechno. No a furt to nepomáhá. Tak co můžeme, co ještě jedinýho by nám pomohlo? No máte miliony domů, že jo? Ano. No tak, když zvýšíme tu daň z 10 tisíc na 100 tisíc, tak si to představte, jo? Milion krát 100 tisíc korun, no to už jsou desítky miliard, jo, který teda, no tak to už je ono, tak to tak uděláme, 1% údajně je ten návrh 1% z tržní hodnoty. Kolega v Praze, slušně situovaný, říká, mám pěkný byt v Praze, mám chalupu pěknou, když jsem si to sečet, tak místo 15 tisíc budu platit 200 tisíc ročně, jo, při tom 1%. Kde dneska to ty ceny nemovitostí jsou hrozný, ano, že jo. Ale kde jaký barák, který už líp vypadá, třeba 20 milionů, takže proto je to z tržní hodnoty. A ještě jednu no, věc. Je to podle mě tak, no, že z téhle důvodu to uplatněj. A je tady ještě jeden problém. Česká republika je tak zadlužená u cizích bank samozřejmě, že ty banky nás vlastnějí. Vlastní nás jako stát. To znamená, že když těm lidem zvýší ty nemovitosti na to procento, a ty piráti psali už před 2 lety, jedním rokem a půl, že uvažují mezi 1 až 2% z tržní ceny, tak by přišel, kdyby to ty lidi, jak píše paní Tomanová, neplatili, tak přijde cizí exekutor a ten nebude mít slitování a sebere ten ty baráky. Jo, takže toto nám všechno při této vládě hrozí a všechno to vzniklo na podzim v roce 2021, že jsme umožnili jako voliči, jako národ této pěti koalici vládnout. No, tak to je pravda, že ono vlastně téměř všichni mají hypotéky dneska, že jo, bojí se o práci, proto jsou sticha, neprotestují, když mají ty hypotéky, mají rodiny a tak dále. Takže to je pak jednoduchý, ale ono je to nezachrání, když budou pasivní a čekat v rohu, protože opravdu, jak říkáte, teda vlastně i u těch hypoték jim zvýší úroky, jo, takže budou platit, tak jak už se říká, že místo 5 000 měsíčně najednou splácejí 15-20 tisíc měsíčně. Na těch úrokách to je ten další tlak, že jo, ano. Kromě těch
cen zboží, inflace, plus těch vysokých cen energií, to je prostě jedno za druhým, jo, takže pak opravdu, samozřejmě, když je hypotéka, no tak přijdou o nemovitost tu chvíli, jak to nebudou schopni splácet. No, spadne to bankám, ani nemusí být exekutor, že jo. Spadne to prostě bance, to je pravda, no. No ne, tady jako kdyby to odmítali platit, tak o to přijdou ty lidi násilím. No, no jistě, jasně, že jako spadne to bance a ta potom teda pošle exekutora, ano, že jo, pokud ano. by se nedohodlo. Soud rozhodne, to je velmi krátké řízení a je konec. Je konec, přesně tak. Zdravím, pánové, tak mě napadlo, jestli nebyly podsunuty schválně podpisové archy s vadnými podpisy nevhodným kandidátům. Podle toho, co se tady děje, bych tomu i věřil, píše Ferda Stachovska. No tak určitě to je to, co jsme říkali, že ti nepohodlní kandidáti, když jako ten Hewlett Packard to vyhodnocoval, tak on se nedíval na každý arch. On se díval třeba u toho nepohodlného, třeba řeknu příklad u pana Březiny, našel tam arch, kde jsou pochybné podpisy, tak si ho vzal jako vzorek a řekl, a takový jsou všechny. Jo, pak si našel u paní Nerudový arch, kde byly dobrý podpisy a tam řekl, no a tam jsou takový jsou všechny. No pak máte chybovost 0,3 u paní Nerudový a u Březiny 30, že jo. Ano. To je celkem jasný, to je velmi jednoduchý. Jak to udělat. Tady to měli povolený i tou metodikou, že nemuseli sčítat všechny archy. To je ty právníci, kteří podávali žalobu, tak vlastně říkali, na ministerstvo vnitra je 16 tisíc lidí, kdyby se vyčlenilo 1600, tak to za den spočítají a není problém. Oni to nespočítají a místo toho dodají nějaké firmě, jejíž vlastníci sídlí v daňovém ráji, ať teda to udělá. A navíc, tak teď je mu telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, slyšíme se, pane Kapale. Jo, slyšíme se, můžete mluvit. No, já si myslím, ale že prostě toto je hrozně špatný ten problém. Václav z Plzně. Ale faktem je, že ono to postihne vlastně i soudce všechny, který mají nějaké úspory, který mají nějaké peníze, tak to postihne všechny. Ano, jo. Úplně všechny. A jenom ty idioti to nepochopí. To je můj názor. To je správný názor, ano. Pane Štěpáne, co na to říkáte, že to postihne všechny? No, jako pan Václav to řekl naprosto přesně, stručně a jasně. On je označil za idioty. Já si to nemůžu dovolit jako trošku komentátor, ale říkám si, my jsme nejhloupější národ. Protože to, co pan Václav říká, to postihne ty, co mají úspory, ty, co mají hypotéky, postihne všechny, i když teď někdo kolaboruje a vymýšlí si, ať už je redaktor nebo hlasatel v televizi, nebo politolog, nebo nějaký novinář, ty všichni na to doplatěj. Jako, ty všichni dopadnou špatně. Přesto tady je masa těch lidí, kteří na tomto spolupracují, kteří dostanou pokyny a plní. Jo? Takže on má pravdu, přijdou o to všichni. No, někteří dříve a někteří později. Pane Vásové, no, díky. Takhle, ty chudí dopadnou dřív. No, ano. Bohatí dopadnou na to. No, ale taky, to je to, že jak jsme říkali, budou, už nesmíme rozlišovat, jestli je někdo pravicovej nebo levicovej. Musíme rozlišovat, jestli je někdo sociální a asociální. Nic jiného mě nezajímá. Jestli tam je komunistická strana nebo čertý kdo a má ty názory, že se s tím něco má udělat, budu s ním spolupracovat. Jo? A je to úplně jedno, nebo pravicovej obráceně. Jo? A nebudu jenom kvůli tomu, že někdo ODS jako naši poslanci, ty odkejvou všechno. A jim to úplně jedno, protože jsou v ODS. Hmm. Takže to je disciplína. Ale na Slovensku ta disciplína nebyla, nebo v Bulharsku to samý. Tam poslanci vládních stran schodili vládu, protože se přidali k té opozici, která z rozumných důvodů, podloženýma důkazama, chtěla změnu, chtěla zlepšení. Tak se k ní zodpovědně přidali. Tomu rozumím. Oni tam nejsou dosazený ODS. Oni tam jsou zvolený lidma a mají vůči nim odpovědnost. Tak. A oni se tak nechovají. Tak jo, pane Vásové, díky no, moc, mějte se hezky, nashledanou. Díky, hezký den, nashledanou. Nashledanou. Tak, dobrý večer, pane Kapale a pane Štěpáne. Pane Štěpáne, vy pro nás děláte, pro lidi, toho moc. To by každý nedělal. Moc si vás u nás doma vážíme.
Hodně štěstí i panu Kapolovi a všem v rádiu přeje Jana Sklatov. Takže za nás, za rádio, vám paní Jano, děkujem, pane Štěpáne. Víte co, to je právě proto, proč, když teda říkáte, proč já to ještě dělám, protože ono to je o nervy, dělám to zadarmo, nechci být žádný ministr a nic takového. Mě vyprovokovalo to, když začal lhát o těch kontraktech na plyn, jinak jsem byl spokojený důchodce na zahradě. Hmm. Ale když tam začali tak strašně lhát a zvyšovat ty ceny, tak jsem se do toho pustil. No a pak už mě začali oslovovat novináři, lidi a tak dále, a zejména teda ze stran těch lidí, třeba jako vy, to je takový obrovský povzbuzení, to ani nevíte jaký, když potom prostě ty lidi přijdou, píšou, nebo i na ulici vás osloví, napíšou vám všechno možný, že to má smysl, že to je k něčemu, i když teda bojujeme takový, jako by se řeklo, marný boj, ale já chci říct, to není marný boj, všimněte si, už jsem to říkal. Když byla první demonstrace 3.9., cena na burze byla 1000 u elektřiny. Dva dny před konáním byla 500. Přišlo 120 tisíc lidí, den po demonstraci byla 200. Jo? Jasný úspěch. Před demonstrací v listopadu vláda měla strach s těma zastropovanýma cenama, když přijde hodně lidí, že to sundá. Tak čekali. Lidí přišlo málo, 10 tisíc. Druhý den prohlásil premiér Fiala, že zastropované ceny jsou naprosto v pořádku. A tady vidíte, jak to ty lidi mají v rukou a oni to nevyužívají, ty nástroje. Ano. Oni říkají, my tam přijdeme a ono se nic neděje. No to by to museli sledovat trošku do hloubky, aby viděli, jaký to má dopad. Jo? A to není jenom tohle, to je prostě řada dalších takových věcí, kde to má ten pozitivní efekt. Že se třeba bych řekl, myslíte si, že by teď už nebyla dan nemovitostí, kdyby jsme to neřekli před rokem? To víte, že byste ji už měli. Ale když na to upozorníte, proč to dělají, tak se všichni zaleknou. Jo? A to přesně vidíte ty přínosy, který někdo jako vůbec nebere v úvahu, že, ale ono to fakt má vliv na koho se oni bojí? Lidí, nikoho jiného. Lidí a odborníků. Nikoho jiného se nebojí. Jo? Je to tak. Takže ano. Má to smysl. Tak vemu telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Stište si rádio, je tam slyšet rádio. Už není, ano, máte pravdu, už není. Já, budete překvapen, kdo vám volá, Petr Luft. Zdravím, pane Lufte, už jste tady nebyl kolik let. No, hrozně dlouho, to je jedno. Ale protože mi samozřejmě zaujímají tyto pořady, které jsou velice významný, tak bych chtěl něco tam krátce doplnit taky. No, povídejte. Jo, takže Petr Luft u telefonu, zdravím vás, pane Kapele, pana Štěpána, všechny posluchače. Já bych chtěl doplnit ještě pana Václava, který je z Plzeňáka taky, z Plzeňska. My se blížíme k tomu Kalhounovému experimentu. Ano. Úplně perfektně. Protože lidi, kteří volí ať toho či onoho, významně teda kdo volí toho zeleného pána, tak si vůbec neuvědomujou jednak, že tu hrůzy války, do který jako nás stáhne a oni ho ještě volí, a za druhý si nedovedou představit ten sociální rozvrat, který nastane, a ten k tomu se blížíme nezvratně, až budou všechny tyhle ty daňové zatížení obyvatelstva. To si nikdo nedovede představit. To bude hrozný. Takže tu ty dvě věci, jestli lidi ještě nechápou, ještě to nedocvakává, no tak jako už jak si Mejdan byl, každá sranda něco stojí a teďko to budeme muset všechno zaplatit. Tak to je asi tak všechno. Jinak ještě bych chtěl říct jednu věc. Z mezinárodního hlediska. Dává Česká televize zprávy o tom, co se děje třeba v Jižní Americe, mimo Brazílie. Teďko nedávno, v minulý měsíc, byl převrat v Peru, jestli o tom víte. Víme. Víte to. No tak já to tady nebudu rozvádět, kdybyste k tomu něco chtěli říct. Tam pro národního z kmene, z andského kmene, to svrhli. No a článek je třeba 5-minutový na novinkách. A nic se tam kompletně neříká, jenom demonstrace, demonstrace, stávky. A na konci ve třech větách je řečeno, že to byl ten, co tam teďko je pro americký,
a toho, který ho svrhli, byl pro národní. Ano, tak to je asi tak všechno. Tak jo, tak jo. Díky, pane Lufte. Tak jo, naschledanou. No tak to máme asi stejné informace z Peru, že jo, o tom se psalo vícekrát, že ano. Zkrátka se tady povedl další takový pokrokový převrat ve prospěch demokracie, jak se říká, to znamená, je tam proamerická vláda, která už byla dopředu přichystaná, stejně jako na Ukrajině, stejně jako včera, že jo, tak je to masová akce šířená po celém světě. To uvádějí americká média, která nejsou zas tak nakloněna prezidentu Bidenovi, spíše prezidentu Trumpovi, který obrovsky pozvedl americkou ekonomiku, zatímco prezident Biden vede ke krachu, že už vlastně za chvíli budou ve finanční insolvenci. 700 bilionů korun dluh, to je strašlivé. Takže já nevím, proč, když tady je taková situace, proč se radši nevěnují tomu, aby si ozdravili finance, přestali válčit a vydávat ty obrovské peníze na válku, jo, v celém světě, jo, že to jsou tak obrovské výdaje, že to nemůže unést žádná ekonomika. No a bohužel potom ten výsledek je, že potom musí jaksi ovládat další a další státy, které potom tak jako nám dodávají to LNG za trojnásobnou cenu, no tak co se asi bude dít v Peru, je celkem jasné, že jo. Takže bohužel je to teda tak a teď jsem zapomněl tu první polovinu teda té otázky, jak tak mluvím, nevíte, pane Kapal? Ne, taky nevím, ale v podstatě jsme už o tom hovořili. No, nějak, tak pardon. Takže jdeme dál. To byla jenom připomínka. Zdravím vás, pane Kapale, a zdravím pana Štěpána. Rád bych se zeptal, co nás čeká po 5. únoru, kdy skončí dodávky nafty z Ruska do Evropské unie, čímž Evropská unie přijde o polovinu celkových dodávek. Jak to zahýbe s cenami? Děkuji za odpověď a skvělé vysílání. Váš věrný posluchač Josef z Brna. Jo, tak já si k tomu chtěl říct, že tady u té ropy je to trochu lepší než u plynu, že vlastně z toho východního směru ten ropovod Družba, ten bude v provozu dále a co je velmi důležité, to je 50% dodávek ropy do ČR, ale hlavně to, co my potřebujeme, ty deriváty z ropy, benzín, nafta, to je dalších 20-25%, které přichází ze Slovnaftu slovenského, taky přes ropovod Družba, nebo oni tam mají ještě z jihu další ropovod. A takže vlastně máme svým způsobem zachráněno 60-70% dodávek, bych řekl toho, té ropy, nafty a tak dále. No a co se týče té další části, to je přes ten Ingolstadt, tak toho se to týká, to je vlastně ten zákaz dovozu ruské ropy, to je vlastně ta mořská doprava těmi tankery, ale tam už je vybudovaná síť, to znáte. Saudská Arábie, Nigérie, já nevím kdo všechno, které státy, USA a další nakoupí ruskou ropu, nechají si ji chvíli a pak ji odvezou sem jako arabskou a tak dále. Ano. Takže tím se to obejde a mělo by to být vyřízené. Já bych v tom nějaký problém nehledal, nehledě na to, že teď došlo k tomu, že na základě toho očekávaného snížení dodávek ruské ropy těma oficiálníma cestama se hodně států předzásobilo. Otevírají se nová ložiska ropy. Jo, prostě ta cena je příznivá, takže se vrhly obrovské investice. Ve světě je recese, bude menší spotřeba ropy, takže to všechno dohromady si myslím, že by nemělo mít až takový dopad, pokud se nestane něco mimořádného, což právě u ropy je to hodně nepředvídatelného, tak doufejme, že ne. Doufejme. Další a velmi zajímavý dotaz přímo na vás. Dobrý večer, dnes vyšla zpráva, že elektrárna Chvaletice přišla o výjimku a hrozí razantní snížení produkce elektřiny. Je to nejdůležitější elektrárna pro východočeský region. V současné situaci je to podle mne další šílená absurdita. Poprosil bych váženého hosta, zda by byl tak laskav a mohl nám říct svůj názor na takové v uvozovkách posilování energetické situace. Děkuji, Jirka z Pardubic. Jo. Jirka z Pardubic. No, to je
jako bych řekl, tam Chvaletice, Opatovice a tak dále, Mělník, Plzeňská teplárna, bo to jsou vlastně výjimky, i které udělují města právě těmto provozovatelům těchto zdrojů na, dejme tomu, otázku výjimky z toho, že vypouští emise nad stanovené, bych řekl, normy. No, tak jako ČES, ten si myslím, že i další provozovatelé, že nějak s tím počítají, a tady je třeba i rozhodující, jak se bude vyvíjet ta cena povolenky, jo, protože teď tedy, jak to vypadá, že ona dostoupala až na 100 euro, tak to jde na 80 nebo i 60, ono to hodně kolísá. Prakticky tohle celé má v rukou Evropská unie a mělo by to být taky úsilí našeho státu, aby se tam s těma povolenkami něco udělalo, protože ty jsou manipulované různými spekulanty, bankami, kteří tam právě hýbou s tou cenou, ať už je to ropy, plynu, všeho. Jo. Takže tady se nedá, bych řekl, přesně stanovit, že by to mělo mít nějaký vliv. Ono taky třeba elektřina, teplo, tak elektřina se vyváží hodně, že ti provozovatelé těch zdrojů, a to nejsou jenom tito, ale i těch dalších tepláren, tam bohužel došlo k tomu, že vzhledem k příznivým cenám elektřiny, oni v létě spotřebovali to uhlí, který mělo být na zimu, a tu elektřinu z toho vyrobenou vyvezli. A teď třeba nemají uhlí, a nebo horší uhlí a tak dále, a tyhle komplikace všechny vlastně teď jako je poněkud postihují, ale zase mají štěstí, že vzhledem k tomu teplu, tak ta spotřeba je minimální, klesá, takže i spotřeba, bych řekl, elektřiny a tepla nějak výrazně. Takže uvidíme, jestli to bude mít nějaký výraznější postih. Já si myslím, že ani ne, že právě třeba u těch Chvaletic nebo tak, že prostě ty ostatní, my vyvážíme elektřinu. Jo. Je tady i v záloze, když tak, bych řekl, ten plynový zdroj Počerady, který když Němci nepotřebujou, tak stojí, tak teď nevyrábíme. Až Němci budou potřebovat, tak ho pustí. A teď je nízká cena elektřiny a mohli by vyrábět a neplatit emisní povolenky za uhlí, tak vyrábějí. Jo. Takže tam je potom asi dohoda těch výrobců, který platí ty povolenky, tak i potom a státu, aby toto zregulovali. Nečekal bych, že pokud to bude jediný případ, že by to nějak mělo dramaticky změnit situaci v České republice. Další SMS-ka. Dobrý večer, pánové. Je mi smutno a těžko z této doby a nejvíc z lidí, do kterých bych to vůbec neřekl, jdou volit Pavla, toho bezcharakterního slouhu cizáků a destrukci České republiky a Evropy, již zcela evidentní, a ještě tomu tleskají. Opravdu nechápu, jak hluboko musí být to dno, aby se lidi už konečně probrali. Díky, váš věrný posluchač, Jiří Šmahel, Cheb, Podhrad. No, na to se těžko odpovídá, protože zas je to řečeno lidově a pocitově jsem zajedno s tímto názorem, že bohužel tedy v osobě pana Pavla nemáme žádnou jistotu obhajoby českých národních zájmů. Já si myslím, že jestli někdo, tak je to právě on, který jednak jako absolvent Aspenu, za druhý jako někdo, kdo měl vysoké funkce v NATO, jo, a za třetí jako ten, který, na kterého zřejmě mají obě strany, ať už západní nebo východní, z jeho bývalé působnosti v různých vedoucí KSČ a tamhle v těch funkcích a tamhle v těch funkcích na východ i na západ, lecos v šuplíku, takže to bude člověk manipulovatelný snadno. Bohužel taková je politika, že toto se využívá, používá. Takže bohužel, jak říkáte, je to tak, že to, co jsem říkal, kam až musíme dojít, aby se ta spící 50% část obyvatelstva probudila. Tady už opravdu, když vidíte paní Černochovou, jak chce ten souhlas, aby bez parlamentu ona mohla vysílat ty vojáky za hranice a získala už několik členů ANO k tomu, no to je neuvěřitelný, jo.
Tak kdo už je tady opozice? A jak je možný, že uvnitř ANO je toto přípustné? Jak to, že ještě jsou členové ANO? Nebo co se to tam děje? Jako, jak to, že tam Andrej Babiš nezasáhne? Tohle, tady to není o svobodě hlasování. Jo, o tom jednotlivce zrovna tento případ. Ať si každý hlasuje, jak chce. To není o názoru. Jo, tam jako sám Andrej Babiš něco říká proti Pavlovi, jak on a tak dále. A na druhou stranu, že jeho poslanci vlastně hlasují pro vládu, aby se mohli vyslat tato vojska. A víme, co udělali Poláci, že jak padla ta ministryně obrany v Německu, známý případ. Ano. Poslali, že jo, ty tanky Leopardy poslali do Polska, Poláci měli za úkol je obsadit posádkou a vyjet na Ukrajinu údajně na cvičení. Ale ty polský vojáci řekli, pozor, ale ty Ukrajinci bychom cvičili rok. To nejde. Takže my nejedeme na žádné cvičení a když překročíme s tankama ty hranice, tak jsme vyhlásili válku Rusku. Ano. A to my nechceme. A všichni do jednoho podali výpověď a odešli z armády. No a odnesla to ministryně obrany v Německu, kterou teda jakože bez souhlasu toto provedla, což si myslím svoje, ale prostě odnesla to. To u nás by nikdo neodnesl. To. Prostě jako opravdu, co tady se děje, kdyby to, co tady ta vláda provádí, bylo někde na západě, a kdyby tady chtěl mít západ demokratickou vládu, tak tato vláda už 3/4 roku tady není. Ale oni tady potřebují vládu poslušnou. Jo? A je úplně jedno, kdo to je, jako jo? Spíš Loutkovou. No. Takže vidím to tak, že skutečně to velké riziko, že kdyby se to paní Černochové povedlo a ta naše vojska překročily ty hranice, tak jako ve velkém oficiálně, ne dobrovolníci, a Rusové by to považovali za vyhlášení války, no tak to je namíření raket na nás a musíme se bránit a už tady bude kolotoč, po kterým asi leckdo touží tady, jo, z těch vládních činitelů, ale my určitě ne, takže jako určitě na místě na toto upozornit, to je opravdu vážný, no. A nechápu, že si tam Andrej Babiš neudělá pořádek v té své straně, no. Tak máme tady další telefonát, slyšíme se. Dobrý večer, tady Jana z Nejtku. Já vás všechny srdečně zdravím i posluchače a chci říct, že bychom neměli být tak malomyslní. Já cítím v kostech, že to nakonec ten Babiš vyhraje, takže nezoufejme všichni, co poslouchají, tak nedělejme účty dopředu, rozhodne potom to vlastní hlasování, protože já kolem sebe zase vím, že všichni budou volit Babiše. Jo, je pravda, že jsem jiná věková skupina, že nejsem mladěžka, jo, ale to je jedno prostě. Dokávať to není spočítaný, tak věřím, že pan Babiš vyhraje. To je jenom všechno, že co jsem chtěla říct. Dobře, děkuji. Díky. Naschledanou. No, k tomu asi těžko co dodat. No. Tak doufáme také, že nějak takhle to dopadne, přece jenom z toho jistý dnešní diskuze a názoru posluchačů, tak to vypadá, že jsme se shodli, že přes všechny výhrady vůči Andreji Babišovi jako asi to bude lepší kandidát, který pokud jde o migraci nebo válku, tak má jasná stanoviska, která jako vyjadřuje veřejně a kdyby z toho cuknul, tak asi může mít dost velké problémy, jo, z těch slibů všech, tak asi je to pravda, no, teď jediný ten problém je ta firma Hewlett Packard, no. Právě, to bude záležet na voličích, anebo jak si na té technice. To se z toho má právě obavy, že ta firma to už má naprogramované dopředu. No uvidíme, musíme věřit a musíme zkrátka jít volit protestní hlas a to je Babiš. Další desenská. Dobrý večer, vážení pánové. Bude mi 70 let. Prodělal jsem 2letou základní vojenskou službu v roce 73 až 75. Sáhli jsme si někdy až na dno. Vím, co dokáže lampasák se zeleným mozkem. Ti voliči pana generála jsou v drtivé většině mladí muži, lidé, kteří vojnu nezažili, a pak ženské. Ještě dnes mě děsí vzpomínky na některé zážitky z vojny. A to bylo v míru, píše Jirka z jižních Čech. No, co k tomu dodat? No, já jsem byl taky na vojně skoro ve stejnou dobu. Jsme se shodli přesně na rok a
ty zážitky taky nebyly nějak příjemné, jako musím říct, že takové to, já nevím, když jsme tam měli ta politická školení a tu masáž, tak jako mladí jsme to snášeli jako mnohem líp než teď, ale samozřejmě to byla obrovská demagogie, totalita, jo, nic příjemného a dost děsivé, teda jako ty válečné cíle, které jsme tam slyšeli, které tam měli, že jo, ty vojáci, jo, jaký měli představy o těch bojích a jak se na to těšili. No, tak ano. To mi skoro připadá, že je skoro teď stejné, jo, takže, ano je. Takže skutečně asi co k tomu dodat, no, asi opravdu tedy musíme nějakým způsobem doufat, že ta celá akce dopadne tak, jak se bavíme, že vyhraje Andrej Babiš, a pokud ne, tak samozřejmě už tady s právníkama, s kterým nás vyzvali ke spolupráci o tom zneplatnění těch voleb, no tak budeme pokračovat velmi tvrdě a snažit se to dostat do všech médií a všude, ale tak, jak tam bylo řečeno, se podívejme, my tady máme ty mladé, když tady slyšíme ty posluchače, tak jsou to skoro vesměs starší. Ty mladí to vůbec nezajímá. Oni zaplatí ty šílení dluhy, ne my. Oni půjdou do války. A je to nezajímá. Oni jsou v pohodě. Možná by bylo dobré, kdyby ty rodiče jim ukázali ty faktury a hypotéky a dluhy a řekli, běž chlapče, tak pomož splácet, tak běž si hezky na brigádu, vydělej 15 měsíčně, což by si mohl při tom študování, přines to domů a pak mě vykládej, koho chceš volit a tak dále. Jo? A jaký máš názor? A nejdřív si to zkus, co zažíváme my, když to všechno musíme platit. A tohle tady asi chybí, bych řekl, jo? Že ti mladí teda opravdu jsou nejvíc, bych řekl, postižení, protože nemají zkušenosti a takové ty lákavé řečičky a fráze a obrázky, jako jo, tak to asi na ně nejvíc zabírá, no. Takže já jim říkám už ztracená generace. Ale to už říkají americký psychologové taky, lost generation, už to říkají několik let, že tato generace je ztracená. Já jsem nebyl první. Tak, dobrý večer, chtěl bych vhodit do urny protestní hlas, na který napíšu Bašta. Započítá se tento hlas tomu, kdo vyhraje? Marek od Pardubic, PS. Ostatně si myslím, že z NATO a EU je potřeba co nejdříve vystoupit. Takový hlas je neplatný a je to škoda, když už tam budete vážit cestu, tak to radši hoďte proti tomu Pavlovi, to hoďte tomu Babišovi, protože opravdu je to menší zlo a jediná šance, protože ten Pavel by tu válku vyprovokoval. Já se toho strašně bojím, když je celý život na to byl trénovaný, učený a připravovaný. No, tak jestli k tomu něco můžu jenom tam té druhé části vystoupení EU a NATO. Jo? Já už delší dobu přemýšlím nad přínosama našeho členství v Evropské unii. Nikdy jsem nevěřil SPD, když říkali vystupme z Evropské unie. Teď bohužel musím říct, že nevím, jestli byli tak předvídaví, ale když si za poslední rok a poslední půl rok zejména člověk podívá na ta opatření, které přijala, to jsou vysloveně proti nám. Povolenky v Evropské unii v roce 30 bude platit jenom ČR, Bulharsko, Polsko. Přitom a tam, vy to zaplatíte, oni to dají do Evropské unie a část vám brát a oni říkají, že my zaplatíme všechno v Evropském. Takže Němci nezaplatí, který mají ty hnědouhelný, jo? Nebo co oni tam dělají s tím, to se pořádně nedozvíme. Že chtějí udělat vlastně, jak říká jedna posluchačka naše, z každého domu koncentrační tábor, protože kromě toho zákazu vycházení, který byl, tak vlastně tady, že jo, to placení stopení za emise a z auta v garáži za emise, no to už je něco šíleného, že tam chtějí zakázat to topení v krbech, dřevem, to přesně vidíte, jak jsme se bavili v tom zemědělství, připraví vás o domácí chov a potom vás připraví ještě o to topení, že si nezatopíte. Protože máte rodinný domek,
A vy byste se mohli zachránit, že nebudete platit elektřinu, plyn částečně a budete si platit v tom krbu a nějak to uděláte, že jo? No tak to vám seberou taky, to je naprosto důsledný, jo? Přitom ty teplárny některý chrlí obrovské množství emisní a podle Evropské unie jsou bezemisní. A to je jenom příklad několika opatření, jo? Že to je prostě jedno za druhým a pořád si něco vymýšlí, jo? Pořád další a další hrůzy. Takže když bych to spočítal, tak jak to už někdo počítal, že teda třeba dostaneme z Evropské unie, já nevím, 80 miliard 90, zaplatíme 40, přínos 50, ale dalších 800 miliard odvedeme. Já jsem tady měl takové věci, že to už jsou ale jako dividendy a všechno možné, další pak podivné smlouvy, které tady ty firmy konzultační, pomoci technické a všelijaké, bez daní odcházejí 100 miliardy. Jo. Když se všechno nasčítá, všechno tohle, pak je otázka, jestli opravdu jako to členství té Evropské unii, jak říká premiér Orbán, že to přestává mít smysl. A jak i Slováci říkají, Štěpán, pojďme udělat dohromady studii o přínosu členství v Evropské unii pro ČR a Slovensko, jo. Tak si říkám, že asi by to stálo za to spočítat všechny ty, co odvádíme, jak nás to posunuje, kdybychom to neměli, kdyby to na nás nebylo uvalené, jo, tak asi by to dopadlo hodně v neprospěch Evropské unie a bude to asi sílit. Takže to je opravdu na místě. Co je na to, to já nejsem voják, že jo, nějak, abych to odpovídal, ale taky jsou všelijaké hlasy, že jo, těch lidí od nás, že teda ani to členství na to není nutné, že se zas až tak moc necítíme ohroženě, no ale to opravdu nevím. Jinak, co se týče toho, jak jste říkal, ty přínos Evropské unie, já tam mám, tady mám pravidelně makroekonoma Karla Janka, který to tady měl už spočítáno a mluvil přesný čísla, jo, o tom, jestli se nám vyplácí a nevyplácí, a to od samého počátku. Takže kromě začátečních dvou let, kdy nás potřebovali zaháčkovat, tak potom už jsme byli na tom byti vždycky. Takže tady ty čísla už zazněly a vychází z toho, že bychom na tom byli bez těch dotací mnohem líp, než protože dáváme dvojnásobek až trojnásobek víc, jak jste o tom říkal, dáváme Evropské unii a povolujeme těm firmám. Takže jednoznačně Evropská unie nám nic dobrého nepřináší, co se týče ekonomiky. Mm-hmm. Tak, pane Štěpánem, máme po pořadu. Uteklo to s vámi jako voda. Bylo to výborné, já vám moc krát děkuju. A já si potom dovolím po volbách se zase ozvat, že bychom zhodnotili to druhé kolo prezidentských voleb zase spolu tady v rádiu a vrátili se k nějakým dalším, ještě ne, co jsme dneska nestihli probrat. Co říkáte? Dobře, ne, nemám problém. Já rád k vám chodím a ty posluchači jako vidět, že jsou přemýšliví. Jo, a vždycky, jako, pro mě to taky inspirace, že mě zase donutějí přemýšlet o dalších věcech a souvislostech, takže to je prýma. To jsem já. Takže ať se vám všechno daří, hlavně hodně zdravíčka, protože jak není zdraví, to vidíme doma, tak to stojí za drek. Takže hlavně hodně zdraví, no a já se zase ozvu, jo? Tak jo, naschanou. Dobrou noc, naschle. Tak vážení přátelé, to byl dnešní pořad s Vladimírem Štěpánem, opět skvělý. Já se s vámi loučím a uslyšíme se opět zítra s dalším hostem. Ode mne je to také všechno a přeji dobrou noc.